Ahoj, jsem Anky a vítejte z dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme Murder Mystery 2, je tady vánoční update. Celkem jsme se na to i těšili a musí se nechat, že zase je fajn, že tady je sníh, lobíčko je jiný, sbíráte po mapě coiny vánoční, což je moc fajn. Aj, tohle to máme změněný. Podej, jedem. My pojedem? Ne. Nejedem. Tak to je terapie. A celkem jako upřímně jsem mu věřila, že se fakt projedem. Očividně ne, nevadí, pak si to projdem víc. Teďka, a vrátila se nám, ne, nevrátila se nám vánoční ta, ale máme to tady osobený jako vánočně hustý. Já nevím, proč jsem se spavil někde v to, v, ježišmarja, v kanálu. Někde v kanálu, ale asi tam patříš. Tady dokonce máme teda i sahaně, tady Venda. A já potřebuju hlavně, jo, tyhle ty coiny klasický, vůbec jsem se nekoukala na to, jestli tady teda jsou, jo, jinak by mě zajímalo, proč některé coiny takhle hodně jako svítěj. Vodí dají víc, co jsem z toho pochopil. Jo, vidím tři, hustý. Já jsem díky tomu nazbíral 50 coinů hned jako v té první hře, co jsme teďko tady hráli. No jasný, my jsme si tady dali jednu hru a byla jsem Murder, ale to nevadí, já jsem si potřebovala nastavit hezky zvuky, všechno a až teďka vlastně to točíme, což vůbec jako nevadí, protože si myslím si, že na to budu mít stejné štěstí a samozřejmě můžete tam hodit like, protože Murder Mystery 2 všichni máme rádi, že? No, a já a zrovna je ta holka, která mě minula zabila, tak nevadí, už jsem umřela. Je to holka v mod... Jo, ty seš taky modrý, tak nic. Mě to ani nemusí říkat, skvělý. Si nic ani neřekl. Otevřem si tady event Mystery Box za 80 nebo za jeden, teda za 800 nebo jeden klíč, mám 56, což je hodně málo. Jasně, někdo už tady má úplně extrémně hodně, můžeme někomu jasný givnout, Evo 8, dobře, to je za Robuxy. A Battle Pass, máme kukýsku, první. Pak můžeme mít teda Frozen Match. A i klíč, jde se podívat na kukýsku. To bude co asi mezi petama. Je, no? Tak, není to pet. No. To je emote. To je cool. Nevím, jak to mám jako... No, dej inventář pryč a jak máš dole dvojku dej. Jo, vidím. A pak mám... Můžeš hrát furt. Mňam, škoda, jsem čekal, že budem ještě říkat mňam, a ono nic, že jo, nevedí. Ale celkem hezký, to jsem možná poprvé, co tam je emote takhle? Hele, nevím, já mám teda emote jako, že můžu sedět takhle udělaný, tak nevím. Tak to nemám třeba já. Nevím, jestli přidali nový mapy nebo ne. A? Hele, maximálně tady log cabin, tu si nejsem upřímně jistá, ale nepřijde mi, že by tady možná byla. Možná jo, jenom si ji nepamatuje, možná až budem vevnitř. To je druhá možnost. Jinak vždycky tyhle ty větší lobíčka mám asi radši, že to je takový prostornější. Sice jako k čemu by se tam chodili, ale je to víc takový jako roztomilejší. Věřím tomu, že rozhodně zase přidali takovou tu vánoční mapu. Bohužel, jo, je klasická. Boha, proč tam nemůžu dát něco jiného? Nevím, Vojma, já si ale... prostě rádi tyhleto. Asi jo, ale nezdá se mi, že v minulých letech, tady dokonce máte i fotku, v minulých letech možná byly vždycky tyhle ty určitě. Mapy jakoby předělený na ty vánoční. Kurňa! Ne! Ty jsi byl Murder? Ne, já byl ten šerif a já mám furt červou obrazovku. Co je? Ne, jsi vyhrál. Já jsem vyhrál? Jo. Aha, já měl celou dobu, ona mě totiž taky zabila. A já měl kompletně černou obrazovku a já že, tak jako co teď? Takže jste se zastřelili a zabili jako navzájem? Nebo? Jo. Dobrý, jo, měli jste tam jako oba křížky, takže jste to fakt asi vzali jako navzájem. Dobrý, nevadí. Sice se jsme nesebrali jako žádný coiny, ale tak jako nevadí. Hele, Venda tady kombinuje. No, se jde kombinovat, to je dobrý. Nevím, mám takový fakt blbý dojem, že dřív to nebylo dělený, ale nevadí. Mám 16%, nejsem bohužel, ale tak jako to taky nevadí, že jo. Já teďko nevím. Ještě... Co bylo, pár coinů. Co nebylo dělaný? No tyhle ty jako všechny mapy do vánočního. To asi nebyly, no, to máš pravdu. Já si myslím, no. Že právě ne, jako si to nevybavím. Možná, jestli se pletu, tak mě můžete opravit. Sakra, je to hezká holka, má dva meče a já jsem pustý. Já jsem mrtvej. Já už taky. Celkem dost rychlý mapy. Teda to není jako možná zase jako dobrý, ale to nevidí. Jdem se tady podívat do iglu. Vážně se připojil kukýsek a
Jo, já tady přímo před ním žeru kukýsky. Pojď taky, žer kukýsku. Ani bych se... Už jí? Nebo nejí? Já jím. Píš? Počkej, no? Mám zase trojku, už jím taky. Nevadí, nějaká holčina s dvouma mečma, jak to, že má dva meče takhle? Ne, nevím, je to takový trošku divný teda. Je to divný, už mě to už mě to jako překvapilo předtím, když mě vlastně, než mě zapíchla, nevadí. Iglu je moc hezký, jako musí se nechat, že tohle lobíčko se mi líbí. Jako možná víc než teďka, co byl naposledy halloweenským. He, skill od G, je tady mapa, onem. Okej, okay, to nevím, jestli byla. Kukýsku, hlasuj, kurňa, ty tam jenom sedíš a čumíš. Je to pravda, že asi sedí a čumí? Je to pravda, sedí a čumí. Bude mu skákat na hlavě, to možná pomůže. Já si myslím, že mu to nepomůže. Nerozsvítí se. Tak ne, no. Ale je! A! No a mapa, máme tady krásnou jídelnu, no moc zdravá, mě to nevypadá, tohle vypadá jak červy. To je nová, ne? Tu jsme ještě jo, neměli. Jo, tohle je nová, tohle je rozhodně nová. Tady v kuchyni bych asi trávila víc času, dokonce i do mrazáku se tady můžete schovat, moc hezký. Ježišmarja, a to je cool. A už někdo zabíjí. Fakt. No, neslyšíš? Šerif zabíjí. No, šerifa slyším. No. Toho slyším. Jo, to jo. Ježíš, já se tady můžu schovat do dárku. Ježíš, já se chci taky schovat do dárku, prosím. Tady jsou i hezký kabinky. Tady má nějaká týpka s melounem, dobrý, to mě nezajímá. Dokonce i výtah. Tady máme i schody nahoru, takže to je asi dvoupatrový, ne, ale třípatrový. Jo, já jsem nahoře. To jsou jako pokoje. To je hezká malá koupelna. Celkem, jo, jasný, to má být jako v podstatě jako nějaký hotel, jestli to chápu. Ježma a kukýsek je tady na záchodech. Možná i bar. Kukýsek je tady na záchodech, prosím. Ukáž. Jo, on tam jim stojí. A jo. Ty jsi ho zabila, vážně? Jo. Makino. No co, Ježíš, máš s tím problém? Prej, tak proto jsi chtěla to schovat má jako dárek, viď? Ne, ale pak z ničeho nic jsem si všimla, že vlastně jsem order. Jo, pak jsi ale... z toho všimla. Jo, fakt, ale. Já jsem si ale, právě taky říkal, jako jak to, že jsi najednou takovou chvilku jako hrozně ticho. Doprčic, no dobře, no tak já hold neumím dělat dvě věci najednou, teda většinou jo, ale tady mi to fakt nejde. Nejde, ale to nevadím. To je šílený. Já chci koníčky. Co čumíš, proč se všichni schovávají tady? To ti nepovím. To já taky ne. A celkem mě to štve, já chci, aby chodili. Já chci, aby chvačili. Oh, tady jsou dokonce i půjčovna takhle lyží. Hustý. To je náhodou hezky taková horská chata, dalo by se říct, že to no je. Jo, je to fakt pěkný. Máš tam vlastně víceméně i venku vlek na lyže jako nahoru. 56 minut, oni jsou všichni asi dole do prčic. Já se schovávám nahoře, já nevím. Ty schováváš nahoře, já jsem teďka taky nahoře, vedoučku. Pojď sem. Dobře, běž tady pěč. Asi nebudeš. Nejdu. Běž pěč. Nevím, já jdu asi dolů, že to tam zakuchám. Já tady nebudu. Já tady hladím kukýska. Hladíš kukýska, tak tam nejdu. Ale 30 sekund mi chybí, nevadí, jdu je zabít. Ty nechceš vidět, jak hladím kukýska? Ani ne. Pojď sem! 18 sekund. Asi mi chybíš ven, jdou už jenom ty. Jo? Tady můžete jít i ven! Oh, to je hustý! Jsem ti to říkal, já jsem se na začátku spavnul normálně v tom venku. Jo tak. Ale nevadí, Venda vyhrál asi, ale to vůbec ahoj, nevím. Maki. Já jsem si sebral čus, Venda, BuzzFeedu. Jo, já jsem tam celou dobu seděl. Nevadí. Já jsem spokojená, že jsem jich zabral v celku dost a vzala jsem si celkem i backpack jako v celku dost věcí. Dobře, tak ještě Frozen, mečík nebo nožík ještě nemůžu mít, to vůbec nevadí. Dáme si ještě jednu hru. Škoda, ano, je tady i z minulýho roku nebo před minulýho, teďka nevím z jakýho roku je. Počkej, ten nožík, je, počkej, vezmeme ten, to je freestack, ten nožík, ty ho může, on se ti to jako... Levluje, nebo tam musíš do toho dát těch 800? Ne, podle mě normálně to. Já mám dojem, že to musíš koupit za těch 800, no.
No, bych do toho furt vražel 800, jsem Magor. No. Rozhodně ne. Dobrý, no nevadí. Já si rovnou půjdu, ne na záchody, to asi ne. Máky nechci na záchod? Nechci právě, nejsem koupisek. Jdu asi rovnou tady do Polárního expresu. Polární Express tak už dávali, což se divím, že ho dávali v celku tak brzo, oproti tomu, že vlastně ještě nemáme ani Vánoce, ale ten meč vypadá celkem taky zajímavý. Meč, ty bogo, nožík. Kojný. Vypadá zajímavě. A to... Tady ještě máme tady koníček jeden, tamhle chodí Benda, že jo, tady tečeme, co kdyby. A jdeme se nahoru. Jdeme na. Jako tenhle je taky hezký pohled, jo, si myslím, jak to hezky sněží, máte to tady. A tady je někdo mrtvej, Vendo, čau. Co? Jejda. O čem to mluvíš? Oh. Já nevím. Ale ne, uděláme to tím stylem, že si chci nahrabat co nejvíc coinů a pak budu zabíjet, jo? Nebo já když někoho jenom vidím, že se mi připlete pod nohy, tak potom jdu po něm, no. Okej, okay, no to chápu, jsem dělala taky. Já si tady budu sbírat coiny na vendu, i kdyby mě zabil, tak mi to nevadí, že jo? Proč jim furt dostal někdo střílí po někomu úplně random? Já nevím, asi po tobě střílel? Ne, po mně nestřílí. Nevím. Divený. Jo, střílí, Vendo. Ne, až, ne, nestřílí po mně. Střílí úplně random totálně, mně přijde. Ne, kouká na tebe. Teprv tečko, předtím střílil úplně totálně náhodně. Ježiš, tak nevím. Ale nevím, je to nějaký mamlas. A já taky trošku zmatem, třeba tě neviděla, tak já půjdu po tobě. Teda po ní. No, běž po ní. Jdu tě zabije, ale. No mě zajímá, jestli to, že občas se to stává, že jo? Já nevím, nebo já, hele, těžko říct, já jdu tady do uličky a doufám, že půjde za mnou. Ha? Vypadá to, že jo, ale asi ví, kdo seš. Ne. Asi to ví, už střílím. Coinback full, super, přijde, a proč jsou mrtví lidi, já jsem je nezabil. To asi zabil, ale to by kdyby to, a jo. Pojď sem, pojď sem. Maky? Moky, do prčic. Ale on by měl být freestek. Vlastně, mi to tak napadlo. Kde jsou ostatní lidi? Já nevím, všichni tady jsou v lobby. A ne, jedna holka teďka vzala zbraň za tebou, za tebou, za tebou! Sakra. No, mě zabila. Ta byla poslední, ta i minula mě zabila. Ta jenom vykoukla a střelila, no. Jo, přesně tak. Já si myslím, že takhle na ukázku tohletoho vánočního updateu si myslím, že by i úplně jako stačilo. Já jsem si vyžila být murdr, Venda si vyžila být murdr. Zabrali jsme celkem dost coinů. Teoreticky jinak... bychom si to mohli zahrát ještě někdy jako do budoucna, jako v příštím třeba týdnu, jako. To je taky pravda. Že jo, aspoň bychom někoho něco víc nazbírali. Jak mi můžete do komentářů napsat, jak funguje ten Battle Pass, jakoby těch věcí, protože vždycky se to dostávalo za určitý počet, teďka jestli musíme vždycky kupovat ten jeden týr, nevím. Radši se ptám, kdyby náhodou, nejsem zrovna zkušený hráč. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, vy si užijte Vánoce, tohle nevím, kdy vyjde, asi před Vánocema, ale i tak hodně bohatého Ježíška, zahrajte si to a my se vidíme příště, takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.